proběhla blesková výměna hostů, tak zdraví životní styl, to je i sport samozřejmě. Mm-hmm. A my tady vítáme pana Petra Otycha, který je prezidentem České Muay Thai asociace, čili asociace thajského boxu. Dobré ráno. Dobré ráno. Hezký den všem. To nás napřed zajímá vlastně ty dva názvy. Který, proč tentý sport, dva úplně jiné názvy? Jak to je? Muay Thai je vlastně originál, tak, že jo? Jasně. Originál Muay Thai, to se vysilouje vlastně ve všech jazycích, zní to tak thajsky, samozřejmě. A thajský box se asi jako poevropštil trošku, hlavně počeštil, aby to bylo pro ty všechny zájemce, řeknu, takový jako příjemnější, vlastně, že thajský box, co to je, že? Tak, že budou vědět, co to asi tak obnáší, protože Muay Thai přece jenom je to slovo, které je cizí v uvozovkách. Thajský box, tak co to tak jako obnáší všechno? Tak v každém říkáte, že každý bude vědět, no jo, tak se to rozvíjíme teď. To postojová disciplína, že jo? Je to postojová disciplína, to je základní informace. To znamená dneska v tom trendu toho MMA, kdy vlastně se všichni koukají na to UFC, tak vlastně rozdíl mezi MMA a thajským boxem je v tom, že my nezápasíme na zemi. Mm-hmm. To znamená, že je to postojová disciplína, rozdíl ještě mezi kickboxem a boxem bych jenom zmínil, klasický box používá jenom ruce, v kickboxu se nepoužívají klinče a Muay Thai je v příkladu boj osmi končetin, to znamená, že používají údery rukama, nohama, lokty a koleny. Takže tím pádem je to osmi končetinový. Je to takové jako hodně atraktivní, že jo, vizuálně. Mně to přijde, protože když si představím třeba ty zápasy, kdy mohou i na zemi, tak oni tam potom dvě minuty, to řeknu, době se tam válí, škrtí jeden druhýho a vlastně co, že jo. A tady je to furt akcent, furt se musí něco dít, že jo. Když někdo spadne, musí znova nahoru. Tak, musí znova nahoru a znova začíná zápas postoj. No, pravda je, že když to také, jestli to sledujete trošku, tak... Nesleduju, ale spíš mi tak přijde. Jo, ale ten trend si myslím, že dneska už toho MMA je i v tom, že když to dlouho jakoby trvá pasivně na zemi, tak i ten rozhodčí to zvedne, aby ta atraktivita toho zápasu byla samozřejmě i pro ty diváky. Takže ten postoj je samozřejmě asi atraktivnější, jak to zápasení na zemi. Když se něco děje, že jo? Něco děje, samozřejmě. Jak je mě by zajímala ta popularita toho sportu, jestli tady je na vzestupu, nebo jak je tady dlouho, nebo... No je tady dlouho. I pro ženy, my to máme velmi úspěšný ženy, i ne? Máme, ano, je tady dlouho. Je tady od roku 1992 v podstatě jako oficiálně, to znamená, kdy tady byla založena asociace thajského boxu, tak je to, píše se rok 92, ale počátky sahají už do 90. let, kdy to sem přivedli dva... Honza Vávra s Petrem Macháčkem z Německa, tak to byla taková jako ještě oldschoolová záležitost. Pak se to zlegalizovalo. V 96. se asociace stala členem České unie sportu, teda ČSTV původně samozřejmě. A v roce 2016 jsme byli uznaný Mezinárodním olympijským výborem jako olympijský sport, i když samozřejmě ještě nejsme na programu olympijských her. Tak zatím samozřejmě čekáme, že se to jednou třeba poštěstí. Já jsem právě četl nějaký články, že už byl titulek, že v Paříži už možná a tak dále. Prostě ještě to neklaplo. No, už to bylo na spadnutí, samozřejmě jako z našeho pohledu. I z pohledu vlastně té asociace světový, která zastřešuje Muay Thai na celém světě. Tak tady samozřejmě jsem v Čechách se dozvěděl, že to zas až tak jako nebylo. Dobrý, tak jak nám... Přání otce myšlenky. Tak já nám předložili Tajci, ale samozřejmě na druhou stranu ta cesta je cíl. Určitě. To je pravda, v životě to je pravda. Pojďte se pochlubit teda, jak máme úspěšný tady, já nevím, jestli můžu říct jako bojovníky? Říká se to tak? Bojovníky, určitě. Jo? Tak úspěšných je spousta. Ty nejúspěšnější, řekněme v uvozovkách, se samozřejmě někteří z nich přetransformují potom do toho MMA, jak jsme zmínili v začátku, protože tam jsou peníze, ještě abychom to jako upřesnili, protože pro nás ten sport je spíš takovou srdeční záležitostí, než úplně jako biznesem. Mm-hmm. To je potřeba jako podotknout. Pardon, je ten Thai box hodně třeba o té takové té duchovní rovině? Určitě. Jo, je to tam. Jsem se chtěla říct taky, to jsem četla, že to je náročný nejen fyzicky, ale i jako psychicky. No, ještě taková informace, 2010, vlastně Muay Thai jako, myslím si, že jediný sport je uznán jako kulturní dědictví UNESCO. Takže to taky jako o něčem vypovídá. To znamená, že to duchovno a to ten tanec vajkru, který je před tím zápasem, vlastně ty zápasníci to tančí, takže to má nějaký ten svůj jako význam samozřejmě. A při našem tom utkání, řekněme při tom zápase, tak hraje ta thajská hudba, že jo? Takže to je taky jako rozdíl ještě oproti jiným těm sportovním disciplínám, která tomu dává právě ten duchovní podtext, bych řekl.
tomu našemu sportu. Vrátím se teda k té vaší otázce úspěšnosti těch závodníků. Je jich spousta samozřejmě, ale teď řekl bych v poslední době asi je nutno vypíchnout třeba Jakuba Klaudu, který je trojnásobný mistr Evropy, to znamená, že třikrát za sebou ho nikdo v Evropě neporazil. Trošku na tom světě nám teda Zlatka jako zatím utíká, ale ještě by to mohl letos na Abu Zabí, tam bude mistrovství světa, tak by to ještě mohlo zkusit. A potom samozřejmě Viktorie Bulínová, která je řekl bych, jednou z nejúspěšnějších dívek u nás a Kája Klusová, která teda asi, možná už to můžu říct do éteru, zápasnickou kariéru ukončila. No. Dobře. Stane se. A přitom měli startovat všichni tři na světových hrách, které jsou teď. Pojďme ještě si říct, že startuje na Nova Sport 1 a 2 magazín Muay Thai ode dneška, takže myslím, že všechno možné o thajském boxu se rozvíjí lidé. Tak, a ještě kdyby třeba vzpomněl, že zrovna, kdyby někdo chtěl opravdu vidět úplně ortodoxní Muay Thai, tak 12. ročník Jesenice, špičkový turnaj, to dělají špičkoví lidi, ta špičková akce, takže 20. zveme, dubna vidíme. Ono je sice samozřejmě skoro vyprodáno, ale určitě někdo se ještě už tam vejde. Tak my vám děkujeme. Chcete ještě s námi? Jasný. A vám ještě připomeneme, že samozřejmě celý tento den můžete i celý týden soutěžit. O co a jak na to, to se dozvíte právě teď na liště. Ano, přesně tak. Teď máme 7 hodin 31 minuta. Je čas na ranní televizní noviny. Hezké ráno.